notář může dát k cizení nemovitosti souhlas. Co takové vydědění? Milenka Milenec. Může dědit na půl s manželkou. Na tom se to právě ten smysl dává. Větší. No, no určitě, jsem tady jediný, všechno dědím já. Jeden dědic si přinese posudek <laughs> na čtyři a druhý na šest. Lze řešit notářský zápis přímo vykonatelností u pronájmu? Jak funguje takové dědické řízení? Jak se určují dědicové? Jak se určuje hodnota majetku? O tom všem se dneska budu bavit s naším novým hostem. Dobrý den. Dobrý den. Já tady vítám magistra Tomáše Ostrožlíka, což je notář v Ústí nad Labem. Vy se věnujete notářskému oboru už 13 let. Aha. Zhruba 4 roky jste notářem. A pro mě vždycky dědictví bylo takové trošku Zastřené tajemstvím, protože mi přijde, že každý ví, co je dědictví, ale jak to vlastně probíhá, jaké tam jsou možnosti, jak se vlastně zjišťuje hodnota majetku, jak spolu komunikují dědicové, myslím si, že to spousta lidí nezná. A myslím si, že to má hodně blízko k tomu našemu realitnímu investičnímu biznesu. Takže <laughs> zeptám se úplně na úvod, jaká je vlastně role notáře dneska. Notář je soudní komisář, to znamená, je to pověřený, je, je pověřen soudem k projednání pozůstalostního řízení. Z matriky přijde soudu umrtní list. Ten umrtní list podle rozvrhu práce připadne notáři, soud pověří notáře a mně přijde spis. Uhum. Takže v každé obci je několik notářů a ty dostávají nějakým způsobem přiděleno, jako je tomu insolvencí, vlastně ty Případy obci, k tomu co mají Obci, dejme tomu, v obvodu, obvodu každého okresního soudu uh -huh. je několik notářů a podle rozvrhu práce daného okresního soudu připadne daný uh, spis, dědický spis danému notáři. Uh -huh. A funguje to tak podobně jako u insolvenčních řízení, že vlastně vy jste výkonná moc státu, ale nakonec o té insolvenci stejně musí rozhodnout a na konci to razítko dá ten soud. Je to takhle stejné i u notářů? Uh v minulosti to takto bylo. Dnes vydáváme my prostřednictví, nebo respektive soud prostřednictvím nás vydává rozhodnutí. To znamená, my vydáváme účastníkům vlastně pravomocné rozhodnutí. Pravomocné rozhodnutí jde od vás. Hmm. Pojďme se tedy podívat, jak probíhá to dědické řízení. To znamená, vy se dozvíte o tom, že teda vám přijde nějaký spis a teď vlastně to je jako nepopsaný list papíru a přichází nějaké řešení. To znamená... Kdo jsou pozůstali? Jak se ověřujeme, tak Jak to vlastně probíhá technicky? V zásadě přijde spis, v kterém je na jednom listu pověření a na druhém listu umrtní list. Uh -huh. Na tom umrtním listu je jediná známá žijící osoba pro nás a to je vypravitel pohřbu. Uh -huh. Pro nás těžení osoba, neboť vypravitelé pohřbu si pozveme k takzvanému předběžnému šetření. Předběžné šetření nám musí objasnit osobní a majetkové poměry Zůstavitele. To znamená, je to mrtvého. někdo, kdo řešil pohřeb, většinou druhý z manželů, nebo nějaký, nějaké děti, pokud už. Třeba, nějaký příbuzný který, příbuzný, který se, o, který se postaral o pohřeb mm -hmm. zůstavitele. Mm -hmm. Takže ten přijde a začne vám vyprávět, nějaké, kdo jsou žijící, teda dědicové, podle něho, jestli byla závěť, jestli se našla, nenašla. Jak to vlastně jako? Ptáme se ho, kdo, jestli měl zůstavitel děti, případně jestli měl rodiče, jestli měl sourozence. Mm -hmm. Ptáme se na všechny dědické třídy případající do úvahy a vylučovací metodou teda zveme ty dědice pak následnému dědickému řízení. U jednání. Co když najdou se vždycky ty dědicové hned? Protože si dovedu představit, že přijde pozůstalý syn a řekne jsem tady jediný, všechno dědím já. Já to zlehčuju omlouvám se, určitě, ale jakože... <laughs> Notář má přístup do centrální evidence obyvatel, takže si mm -hmm. tu informaci může ověřit. Nemálo málo kdy se stane, že, že dědicové v tom, nebo respektive ten vypravitel pohřbu zalže, dejme tomu. Ono to taky nemusí být, že jenom zalže, ale taky jako, že třeba nemusí úplně vidět tu Vědět, pravdu, že? Ano. Protože jsou určitě, může být, já nevím, syn, o kterém nikdo nevěděl, nebo dcera z první, asi ne z nějakého vztahu, nemusí to být z manželství. To se, to se často stává. A to se všechno člověk dozví z té matriky, takže jdete vlastně jako v té matrice, v... Jako historicky rozkrýváte? Existuje centrální evidence obyvatel, jak jsem, jak jsem zmínil. Ty ta, ta informace jsou dost děravé, takže my, my se snažíme uh, skloubit informace jak od vypravitele pohřbu, od příbuzných, tak uh, z centrální evidence obyvatel a pak i z matriky. Mm -hmm. To znamená, dejme tomu, z ministerstva vnitra. Omlouvám se, že jsem se takhle úplně nepřipravil, ale ty dědické skupiny, samozřejmě předpokládám, že jsou jako přímí dědicové, to znamená manželka, děti. Pokud už nejsou, tak tam jsou nějaké další skupiny, asi že příbuzní bratranci. Určitě, a určitě. Při rekodifikaci občanského, občanského, práva zákonodárce rozšířil, rozšířil skupiny dědiců v zásadě na všechny možné příbuzné, až po, po synovce, neteře a, a, ta, a tak dále, takže, takže je, je celkem šest dějických tříd. Mm -hmm. Nejčastěji, nejběžněji je to potomek a manžel, manželka, můžeme jít takhle dál, pokud není potomek, pak dědí, manžel, rodiče, mm -hmm manžel, alespoň polovinou, nebo osoba žijící ve společné domácnosti, to bývá. To se vlastně ale... rozšířilo o to, ne, nebo to už bylo? To už bylo, ale může to být celkem zajímavý tak průběh to dětské řízení, protože osoba žijící ve společné domácnosti, typicky milenka, milenec, může dědit na půl s manželkou. Aha, to může být docela jako velká divočina u toho řízení. Bývá. <laughs> Mm -hmm. Tam jsou nějaké parametry, jakože to by bývalo jeden rok, jakože ve společné Ano, musí žít ve společné domácnosti se zůstavitel minimálně jeden rok a musí na sebe být odkázáni výživou, dejme tomu, musí mít společný účet. Mm -hmm. Aby to nebylo jako, my jsme tady kamarádi a byla to jako společná domácnost, ale chápu, prostě se to prokáže, I dva kamarádi společný... spolu můžou bydlet ve společné domácnosti a můžou mít tady společný, společný účet a starat se, obhospodařovávat tu domácnost společně. Mm -hmm. Mm -hmm. Jasně. Takže máme zjištěné dědice. Pokud by se žádný dědic nenašel v žádném koleni, tak pak připadá majetek. Státu. státu. Pak to asi přechází na úřad pro zastupování státu a tam se řeší nějaký zpráva toho. Ano, majetku. Stát zastupuje úřad pro, pro zastupování státu. státu. Hm. Takže máme dědice. Máme tu skupinku těch lidí, kteří uh, na to čekají, takhle hmm. často se samozřejmě vznikají i podíly, že? To vidíme v často v nemovitostech, že prostě je dům a pak uh, může jeden z rodičů, uh, maminka většinou, pak má nevím čtyři šestiny a, a dvě děti, každý dostane šestinu. Prostě často tím umrtím prostě dochází k tomu dělení těch nemovitostí na nějaký podíly. Bohužel. Hmm. Takže máme dědice a teď jak se zjistí ten majetek? To znamená, jako náš podcast je primárně o nemovitostech, ale předpokládám, že se řeší uh, majetek uh, jako, um, movitý, řeší se finance, prověřují se asi bankovní účty a pak se řeší nemovitosti. Tak, v běžném dědickém řízení, kdy je manžel, manželka, manželka je, je vypravitelkou pohřbu, tak nám sdělí na okruh majetku, dejme mm -hmm. tomu, uh, u nemovitostí zapsaných v katastru, nemovitostí je to jednoduché. Uděláme si výpis, zjistíme, co měl na území České republiky, samozřejmě. Mm -hmm. uh, co se týče movitých věcí, ona, nebo respektive ten vypravitel pohořbu, ona, on, uh, nám sdělí případně, jaké měl účty, u jakých bankovních domů. My si uděláme dotazy. Mm -hmm. Banky odpovídají na, na naše dotazy. Nás zajímá. Nejen, jestli měl nějaký bankovní produkt, ale taky zůstatek na tom určitě. Zůstatek? Asi kdo k tomu měl taky přístup? Nebo to se neřeší? nebo To nás nezajímá. To vás nezajímá. Zajímá nás zůstatek ke dní smrti. Uh -huh. Neboť ten zůstatek ke dní smrti je pak předmětem toho dědictví. Uh -huh. Asi v rámci toho dědictví je docela jako velké téma to ocenění těch věcí. Chápu, že peníze... Se oceňují jednoduše, prostě buď tam jsou nebo nejsou. <laughs> nevím, jak s movitým majetkem, to bych asi nezabíhal do nějakého oceňování, já nevím, veteránů a, hmm. a, a sbírek motýlů. Hmm. Ale jak to probíhá u těch nemovitostí? To znamená, řeší se posudky, nebo často se to dělá, že se prostě osloví nějaký místní makléř, který prostě dá nějaké dobrozdání. Jak vlastně tohle to probíhá? Um, o, o ocení nemovitosti se musí postarat dědicové. Hmm. V případě, že jsou ochotní se o to postarat. V případě, že ochotní o to postarat nejsou, tak se nechá vypracovat znalenský posudek. Uh -huh. A vždycky je tam znalenský posudek? Nemusí tam být. Uh -huh. Může tam být ocenění od realitního makléře. To znamená, na jednu stránku prostě udělal jsem tady nějaký posudek nebo scénových map a tvrdím, že tato nemovitost v této lokalitě má takovou a takovou hodnotu. Ano. A musí se na tom shodnout děti své na té ceně. To jsem, se, to jsem, se, samozřejmě chtěl zeptat, protože víme, že když půjde o nějaké spory, jakože, nevím, řešení podílu u soudu a tak dále, nebo když se dva lidi se ve firmě a dělí si firmu, tak samozřejmě vždycky jako ten, kdo si to chce nechat, tvrdí, že to má hodnotu menší, aby nemusel tolik platit, a ten, kdo je vyplácený, většinou říká, že to má pětinásobnou hodnotu, aby dostal o to více peněz. Mm -hmm. Jak se to vlastně řeší? Jakože jeden dědic si přinese posudek na čtyři a druhý na šest. Uh, typicky notářská Aha. práce je klidná práce, to znamená nesporná práce Aha. Uh, a v tom dědickém řízení to platí uh, rovněž. Aha. My projednáváme pouze věci, které jsou nesporné mezi dědici. Uh -huh. V případě, že je spor mezi dědici, tak my odkážeme k podání žaloby a soud za nás ten spor vyřeší uh -huh. a k nám se vrátí dědicové už rozsouzení. Aha, to jsem třeba nevěděl. Uh -huh. A to je vlastně jako žaloba na nějakou určitou konkrétní věc, A nebo vlastně vy to jako pak celé to předáte, jsi... to dědické řízení prostě tomu soudu? Nebo ne, ty, ty třeba jsi... to spor ohledně ceny té nemovitosti? No, spor ohledně ceny nemovitosti je, je spor, který my, my jsme schopní uh, v rámci toho pozůstalostního řízení roz, roz, soudit, dejme mm -hmm. tomu sami. Mně mm -hmm. uh, napadá spíš spor o to, co je předmětem pozůstalosti. Mm -hmm. Nebo kdo je dědicem? Neboť uh, může být například závěť. Pokud je pořízení pro případ smrti a zároveň zákon na dědická posloupnost, mm -hmm. tak uh, může vzniknout spor to, kdo je děticem mezi mm -hmm. dětici. To samozřejmě bylo jako jedna z dalších otázek, takže když jsme uh, na ní narazili, tak předpokládám, že závěť má vždycky přednost uh, před uh, zákonem, pokud. Nejde proti tomu zákonu. To znamená, pokud mám dva syny a řeknu: Všechno připadne Karlovi a Pavel nedostane nic, tak se Pavel může bránit, protože jsou nějaký neopomenutelní dědicové. Můžu je částečně krátit, když tak mě opravte, ale mm -hmm. takhle je vlastně si myslím, jako v laické veřejnosti často chápáno to, jak to dědictví probíhá. V zásadě máte pravdu. A nicméně, to, že by zůstavitel odkázal všechno jenom synu Karlovi a, a synu Janovi nenechal nic tak nezakládá neplatnost té závěti. Ta závěť by byla platná, nicméně ten opomenutý syn by měl právo na výplatu povinného dílu po svém bratrovi. Mm -hmm. To krácení, které vlastně tam může být, je pokud jim 50%, že, se, že lze uh, třeba neopomenutelné dědice krátit 50% nebo to je nějaké staré? No, není to tak jednoduché. Ono ještě je potřeba posoudit, zda-li ten nepomenutelný dědic je uh, nezletilý, nebo zletilý. Uh -huh. U nezletilého je to tři čtvrtiny jeho zákonného dědického podílu. Uh -huh. U zletilého je to čtvrtina zákonného dědického podílu. Uh -huh. To znamená, že spor může být o to, kdo jsou dědicové. Pak teda už víme, kdo jsou ty dědicové. Zanalizovali jsme ten majetek. To znamená, víme, že tam jsou nějaké nemovitosti. E, nechtěl bych řešit fakt movitý věci a, a, a prostředky. A e, to znamená, už víme, jak je to na stole, rozdělím to správně mezi ty lidi, tak jak zákon říká. A zde mohou teda nastat nějaké ty spory, že se třeba právě do toho jako přijde někdo, kdo řekne, já jsem žil v té společné domácnosti a může vlastně se přihlásit o to, že by měl být jedním z těch dědiců. To je to, co jste říkal, že se může jako řešit, kdo jsou dědicové. V případě, že postupujeme podle zákona dědické posloupnosti, tak, tak v zásadě víme, kdo je dědic na začátku, jak jsem říkal, centrální evidence obyvatel, Protože tam dědí manželka, ta je vždycky jasná, a, a, a potomci. V případě, že by se objevil dědic, který tvrdil, že je osoba žijící ve společné domácnosti, ale žilo dítě, pak má bohužel smůlu, nebo by dědil až v dědické, druhé dědické třídě, Potom je dědí v první dětské třídě. Mm -hmm. Jasně, takže tam pak ta milenka se musí určit. jako. Milenka, milenka by musela být pověřená k dědictví <laughs> <Rozumím>. závětí. <laughs> závětí. Jak dlouho takový proces trvá? Vlastně nevím, jestli se můžeme bavit o optimální nějaké doby. ale takový typický průběh. Jako je to půl roku, je to rok, může to trvat delší dobu. To znamená, všichni spolupracují, je to jednoduché. Objevily se dvě nemovitosti, majetek na účtech, je tam manželka, dvě děti. Nikdo nic nesporuje. Může to být i kratší dobu. Uh -huh. Může to být samozřejmě i delší dobu. V průměru lze říct, že pozůstalostní řízení trvá půl roku. Uh -huh. Zhruba po měsíci od, od vydání úmrtního listu, chcete -li, se ozve notář, vypraviteli pohřbu, jak jsem říkal, k předběžnému šetření a pokud všichni spolupracují, předkládají uh, ocenění nemovitosti, uh, banka spolupracuje a předává informace ohledně bankovních produktů, zůstav, produktů zůstavitele, pak uh, lze to dědické řízení skončit třeba do třech měsíců. Dnešní rozhovor vám opět přináší Adol.cz. Při investování do nemovitostí narazíte často na dva základní problémy. Buď nemáte zajímavou investici, nebo ji máte a nemáte na ní peníze. Díky našim zkušenostem a kontaktům umíme i s tímto v Adol lidem pomoci. Pokud vám tedy jedna z těchto věcí chybí, obraťte se na nás. bude celý projekt dávat smysl, zkusíme vymyslet řešení s lidmi, kteří mají zájem na takových projektech spolupracovat. Napište nám ideálně na investiceadol.cz. A teď už zpět k našemu rozhovoru. Já jsem tady měl třeba případ, kdy jsme kupovali nemovitost, nebo chtěli jsme koupit nemovitost uh, od pozůstalých, byli to dva bratři, mm -hmm. a jeden z nich, a teďka když tak mě opravte, uh, dělal nějaké určité obstrukce a snažil se bránit uh, tomu ukončení nebo dokončení toho dědického řízení. A trvalo to vlastně rok, rok a půl nepřebíral. Pravděpodobně v tom byla nějaká insolvence hrozící, mm. takže nechtěl nabít to dědictví. Lze vlastně takto obstruovat jako dlouhodobě? No, bohužel ano. Stává se to, dědictví nechtějí spolupracovat, buď k tomu mají nějaký důvod, jak jste vy naznačil, dejme tomu insolvence a čeká nakonec ta insolvence. Mm. Nebo neměl kontakt se zůstavitelem, nezajímal se o něj zůstavitel, proto neví důvod, proč by měl dědit on a, a komplikuje to všem. Mm -hmm. Ale se to, může to zkomplikovat na, na x let. Bohužel, Opravdu, jo, že to může být. A v čem to je? To znamená, vlastně, vy, když budete vidět veškerý majetek, tak vlastně můžete rozhodnout, ale tam součinnost všech těch, pozůstav... uh, nebo, pardon, těch pozůstalých je v tom, že teda musí nakonec přijít a podepsat ten souhlas, jo? Nebo, nebo vy vlastně rozhodnete bez jejich vědomí a řeknete, hele, tady máš připravený milion a až se ozveš, tak ti ho dám. <laughs> Já to, to fakt zjednodušuju. Zjednodušujete, V zásadě to takhle nefunguje, nicméně, nicméně lze říct i to, že, že já potřebuju vyslechnout a, a mít dejme tomu, poučeny a vyjádřeny všechny nepomenutelné dědice, všechny dědice přicházející do úvahy. Jasně. Takže on musí přijít, aby byl vyslechnout, aby byl nějaký zápis. Prostě je to nějaký proces, který vyžaduje tu součinnost a když obstruje, uhum. tak to může trvat i několik uhum. let. Uhum. No a když teda mám tu závěť, tak je to mnohem jednodušší. Pokud e, teda zjistíte, že závěť byla, neodporuje e, ničemu, vlastně, co by jakože neopomnotelný dědic a podobně, tak je ten proces celý rychlejší? Nebo to stejně prostě vyžaduje ten půl rok toho, jak říkám, zjistit, kde se co nachází, e, než os, e, banky pošlou informaci, kolik měl těch peněz na těch účtech? Zase obecně lze říct, že to může být rychlejší, pokud je závěť sepsaná formou notářského zápisu, ideálně, mm -hmm. kdy je to veřejná. Notářský zápis je veřejná listina. To znamená, pokud někdo napadá její neplatnost, mm -hmm. musí prokázat ten, tu neplatnost. Což se v reálu asi. Dost těžko prokazuje. Dost těžko prokazuje. U závětí, které jsou sepsané zepsané soukromou listinou, se to běžně děje? Mm -hmm. uh, pak se tak samozřejmě musí posuzovat, notář si musí posoudit, zda ta závěť je, je, je vůbec platná, jestli splňuje náležitosti, ve zkratce. Protože si ji zůstavitel může sepsat sám, vlastní rukou, a podepsat ji. Pak je, pak je dejme tomu, platná, pokud splňuje další náležitosti, ale může si ji zepsat taky na počítači. A už pak nestačí jen jeho podpis, ale musí být podepsaná za přítomnosti dvou světků. To znamená, na počítači vyťukám, vše odkazují své ženě Filoméně. Ano, podepíšete ji. Jako elektronicky? Podepíšete ji ručně, nejme to elektronicky. <laughs> jako v... To už vůbec ne, ale, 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 ale dobře, ale, kdybyste ji podepsala ručně, aha, aha. tak ta závětě je neplatná. Pokud by za, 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 za pokud by nebyla podepsaná za přítomnosti dvou svědků. A ale ty jste jako v počítači to znamená jako že si vyťukám tady ve Wordu Vytisknete? prostě, jo, vytisknu, Vytisknete. Jasně. aha, aha. musí být vlastně na podobě. Jo, takže to je z toho důvodu, aby když to napíšu vlastní rukou, tak lze prokázat, že to byl, že jsem to fakt psal já a ano, tak dále, ano. ale tím, že to je jako vytištěné, ano. tak tam, a je tam musí, jen podpis. Je tam jenom podpis, tak aby nedošlo ke spochybnění toho, že někdo stál u mě nebo že to udělal za mě. Tak, tak musí mít dva svědky. Tak. Mhm. A dědické právo rozděluje i několik stupňů důvěryhodnosti těch závětí. Mm -hmm. Samozřejmě, že na, na, na vrcholu je Důle, ten notářský zápis, pak je závěť sepsaná vlastní rukou a úplně mm -hmm. nejníž je sepsaná závěť, takzvaná alografní závěť, to znamená sepsaná na počítači mm -hmm. za přítomnosti dvou svědků. Čistě laicky uh, byl jsem u notáře, udělal jsem uh, závěť před deseti lety a už mám na kahánku a rozhodnu se notář, ta, pardon, závěď na poslední chvíli změnit, to znamená, Napíšu vlastní rukou, ruším svoji původní závěť a vše odkazuji někomu. To znamená, pak i ten notář vlastně tohleto jede, to znamená z, vlastně z toho registru těch notářských zápisů, vyjede nějakou závěť, řekne tady ta je novější, to znamená, řídí se už vlastně tím novým. No a je otázka, jestli se ta, ta zrušená závěť, respektive ta novější závěť, dostane do, do, centrální evidence závětí. A to je potřeba? To znamená, když jako ji najdou u mě v nočním Bylo by stolku. určitě lepší, aby tam byla. Protože tak. vy riskujete, kdybyste, kdybyste chtěl sepsat vlastní rukou, což teda nedoporučuji. <laughs> Chápu. A kdybyste to potom toužil, tak, tak musíte mít zajištěno, že se ta závěť projedná. Že se dostane k soudnímu komisaři, k notáři. Mm -hmm. Protože by se mohlo stát, že ji nikdo nenajde. Přesně tak. V tom nočním stovku. Protože tak. mu vyhovuje ta závěť, která Dřívější. byla někde uložená mm -hmm. a o které třeba věděl. Tak. Takže, takže určitě doporučuji minimálně, pokud ji chcete sepsat vlastní rukou, tak ji nechat zapsat do centrální unice závětí. Mm -hmm. A to můžu U notáře. přes notáře. Jo, notáře. Jo. Takže tady jsem si udělal závěť a já chci, aby to založil. Takže už víme, že se dá obstruovat, víme, že máme nějaký seznam majetku. Uhum. Uh, víme taky, že na konci toho celého řízení rozhodujete vlastně vy jako notář. Uh, na konci se všichni sejdou, podepíšou nebo jako uděláte to rozhodnutí, to usnesení. Uhum. A pak teprve dochází k převodu toho majetku, předpokládám. Takže speciálně u nás těch nemovitostí dáváte vlastně pokyn uh, katastrálním úřadu, aby. Převedl nemovitost na dědice. Přesně tak, u nemovitostí se o převod nemovitostí na dědice stará notář. Jasně, takže potom v katastru nemovitostí na ty nemovitosti já budu mít jako nabývací titul usnesení o dědictví ze dne tehdy a tehdy. Přesně, vlastně. přesně, vlastně. přesně tak. Pojďme na nějaké špeky, které jsem se na vás připravil. <laughs> Co se nám třeba tady stalo, nevím, jak je to možné. Řešili jsme dva případy, kdy jsme chtěli koupit nemovitost. A zjistili jsme, že vlastník zemřel před několika lety. A muselo se, a teď mi to řeknu zase správně, otevřít to původní dědické řízení, aby vlastně se ta nemovitost dostala k tomu pozůstalému, abychom ji vlastně vůbec mohli koupit. Mm -hmm. Dodatečně projednala. Mm -hmm. pozůstalost. Dodatečně projednala. To se říká dodatečné mm -hmm. projednání pozůstalosti, kdy se zjistí nějaký majetek, který zůstavitel vlastnil a neprojednal se v původním dědickém řízení, pak se musí dodatečně projednat. U nemovitostí, jak jste sám řekl, před pár lety zemřelého zůstavitele to moc dobře nechápu, protože notář si udělá na počítači online, ano. si zjistí veškerý nemovitý majetek zůstavitele. Mohlo to nastat tak, že, že ten zůstavitel to nabil, sám to zdědil po někom. Ano. I to je běžné prostřednictvím Chápu, to... jeho právní nástupců to sám zdědil uh -huh. po svém předku. Tomu. To se může stát. Uh, to znamená, že uh, ještě jednou, takže já jsem umř... Já jsem umřel. <laughs> Někdo umře v roce 2000. Uh, a teď zemře nějaký jeho uh, předkuce ano. a označí ten notář uh, toho mrtvého za dědice, nebo se, jako, že se to mohlo stát jako v mezi, mezi tím, v mezidobí? To znamená, že jako někdo zemřel, on byl mezi těmi pozůstalými, došlo vlastně de facto k tomu rozdělení toho majetku, a pak se stane to, že on umře, ale v katastru ještě teda dodatečně se zapíše na ten člověk? Třeba protože to dědictví mohlo trvat dva roky? Například, ale většinou se to děje tak, že. Uh... Pozůstalo s ním řízení, dodatečně se projednává majetek, který, který zůstavitel zdědil po svém předku, který také zemřel a dávno už. Mm -hmm. Ale digitalizací katastrálních map. Například Jasně. se se zapomnělo to projednat, musí se to projednat dotečně i potom jeho předku. Mm -hmm. Taky si dovedu představit možná nějaké uh, soudní spory, které se třeba táhnou, že v té době, kdy se to řešilo, ten člověk nebyl vlastníkem v katastru, nebyl zjistitelný a doběhne po třech letech nějaký spor, nějaká žaloba na určení Vítra, vlastnictví ano, a de facto ano. on pak je zapsán v katastru a už to nikdo ano, neřeší, že jo. I to mohlo stát přesně Jo, tak. protože koukáme do těch katastrálních dat, takže tam často vidíme třeba jako duplicitní zápis vlastnictví, mm -hmm, mm -hmm, což je, mm -hmm. ne, že by to bylo jako běžný, mm -hmm. ale je to častý, když vidíte ty globální data mm -hmm, z celé republiky. Mm -hmm. uh, pak se tam řeší právě uh, nějaké ty řízení, které se musí vyřešit uh, před dalším převodem a takhle to asi vzniká. Jo. Tak to, to může vzniknout, přesně mm -hmm. tak. V Každém případě to bylo zajímavé, protože jsem se s tím setkal jako úplně poprvé a takže jsme museli instruovat toho pozůstalého, co teda má udělat, jít za notářkou. Notářka teda nebyla úplně nadšená z toho, <laughs> ale chápu to, no, prostě se dějí takovéhle věci. Um, musí se to projednat. Veškerý majetek se musí projednat, je to naše práce, takže... Mm -hmm. A ten postup bude teda stejný. Asi to bude jednodušší v tom, že už vlastně byli vyřešení ty dědicové, vlastně se objeví nemovitost za milion korun a řekne se, takhle se kdysi rozhodovalo. Zase se musí jako všichni obeslát. No a teď si představte, že jsou ti dědicové po smrti. Jo, netroufám si říct, že pozostalostní řízení, dodatečné pozůstalostní řízení je jednodušší. Naopak bych řekl. Hmm. A... Zažil jsem spoustu pozůstalostních řízení, těch dodatečných, kdy, kdy dědicové dědiců byli po smrti. A pak hledat a dělat si strom a zjišťovat, kde tedy uh, najdou někoho živého, aby aby mohl zastupovat <laughs> našeho, našeho dědice, bylo hmm. složité a, a, a účastníci nekomunikují. Věřím tomu, že taky obzla, jako obrovský problém může být dědicové žijící v zahraničí, co do komunikace a, a podobně. Jak to vlastně Přesně probíhá? Jako, musím já přijet z Argentýny kvůli tomu, že mi umřel prastrý strývně, se odkázal, nebo dám nějakou plnou moc, nebo můžu dát vlastně nějaké jako dobrozdání notáři, a je je do... udělejte všechno tak, jak máte, a určitě nějakou, tomu p... Určitě v ideálním případě doporučuju plnou moc. Mm. Plná moc, kdy vy pověříte právního zástupce. To je asi nejjednodušší, aby jednalo v mém zájmu. Sourozence, rozence, dalšího dědice, není s tím problém. Uhum. Takže to máme jednu věc, super, děkuji za objasnění. A pak by mě zajímalo jako jedno velké téma, a to je, když kupujeme nemovitost a v tom celém průběhu celé té transakce se může stát, že zemře prodávající. On se může stát asi, že zemře i kupující. Mm. <laughs> Ale uh, řeším to z vlastní zkušenosti, protože jsme kupovali nemovitost, mm. nebo měli jsme kupovat nemovitost, obchod byl domluven. Uh, proč to říkám? Protože se tam jednalo o částku v, v řádu desítek milionů, které měly být na ten nákup uloženy v úschově, jak to bývá. Mm. A teď by mě zajímalo, většinou v každém nákupu té nemovitosti je několik takových klíčových bodů. To znamená, jednám, jednám, někdo umře, mám smůlu, chápu. Pak tam ale přijde nějaká rezervační smlouva, často se pak podepisuje smlouva o smlouvě budoucí kupní a pak se nakonec samozřejmě podepisuje kupní smlouva. A jestli můžeme trošku zhruba říct, jaké jsou šance, když vlastně, a budu teda brát, že já kupuji, že umře ten prodávající. Mám já vlastně šanci třeba v době, kdy mám uzavřenou smlouvu o své budoucí kupní, si takzvaně vyžalovat to uzavření té kupní smlouvy, anebo to prostě padne celý ten obchod? Aspoň obecně, jak jako se k tomu staví stavět? Troufám si říct, že by to padnout nemuselo. Aha. Ani v jediné fázi toho, co jste vyzmínil. Nicméně záleží na dědicích, mhm. jak, jak budou chtít tu nemovitost prodat. Za podmínek, které uzavřel Zůstavitel. Nebo, dejme tomu, měli domluvené s kupujícím. Pokud by obstruovali, respektive nechali propadnout tu schovu a peníze vrátit zpátky, zpátky kupujícímu a našli si, dejme tomu, jiného jiného kupujícího, lepšího kupce, <laughs> tak si troufám říct, že že v době, kdybyste měli uzavřenou rezervační smlouvu, byste asi měli smlouvu. Ale já se přiznám, že nejsem odborník na nemovitostní právo. Dobře, mě spíš to zajímalo, jestli to vlastně řízení. Spolu dědického řízení by, by závazek uh, prodat byl zahrnut do, do pozůstalosti uhum. jako pasivum dědictví na jedné straně a aktivum dědictví byla ta nemovitost. To znamená, mám tady majetek za 100 milionů a pasivum je závazek, že se rozhodl ten, co ten řel, ho prodat, takže to by bylo vlastně pasivum. Protože z toho hrozí nějaká rizika, že jo, 1, 2, 3 miliony korun pokutá za odstoupení a podobně, jo. Samozřejmě chápu, že ten dědic může spekulovat na to, že by našel jiného kupce za 110 milionů a bude se z toho chtět vyvázat. Ale asi by to taky nemělo být tak jednoduché. Takže na to si pozveme někoho, kdo řeší ještě nemovitostní právo. Řeší, té právo. Mm. Protože vlastně jsme byli v, v této situaci, my jsme byli v té situaci, že ještě nedošlo k podpisu, že se to stalo vlastně jako před podpisem. takže tam před, chápu, podpisem kupní smlouvy. před podpisem kupní smlouvy. Dokonce i před podpisem smlouvy o smluvě budoucí kupní. Čímž to pádem jako nebyly načerpány peníze do úschovy, ale ta představa, mm -hmm. že se v rámci dědictví mm -hmm. bude řešit dva roky. Mm -hmm. <laughs> Jak to dopadne? a investorovi tam leží 100 milionů, tak to jako úplně nechcete. No, není žádná povinnost, která by byla projednatelná v dědickém řízení. Pokud není uzavřená budoucí kupní, mě napadá. Mm. Mám uzavřenou budoucí kupní smlouvu, nebo dokonce kupní smlouvu, protože pokud mm. vím, tak mm. v rámci uh, umrtí se řeší, vždycky jsme to řešili, že mm. když se, když mám v ruce kupní smlouvu, někdo zemře, je to problém. Pokud předtím, než ten člověk zemřel, uh, leží smlouva na katastru proběhne normální vklad do katastru. Řešili jsme to několikrát. Vím, že se řeší opravdu jako na minuty a na hodiny, kdy došlo k úmrtí a kdy byl podaný návrh na vklad kupní smlouvy do katastru. Přesně tak, přesně tak. Pokud pokud ten návrh byl podaný před smrtí, pak, pak se provede. Uh -huh. To znamená vždycky v těchto těch případech myslet i na to nejhorší a vždycky si dát radši u nějaké úschovy nebo u nějakého obchodu nějakou rozvazací, rozvazací podmínku, že podmínku. pokud to do tří měsíců nebude, tak obchod padá. Ono to nikdo nechce, jo? Jako, aby ten obchod nedopadl. Já to ale, chápu. ale, Ale když se pak uvědomí, co by se mohlo stát, že ano. tam ty peníze budou ležet, tak to je jako mnohem větší problém. A můžou tam ležet dlouho. A může tam ležet dlouho. Dnešní rozhovor vám přináší služba Katastrální data od Adolu. Chcete hromadně oslovit vlastníky nemovitostí s nabídkou na odkup nemovitosti? Adol vám umí taková data dodat. Jsme šiřitelem dat, katastru nemovitostí a z daty umíme skoro kouzla. Zajímají vás byty, domy, pozemky? Chcete vlastníky zemědělských pozemků na jeden hektar, vlastníky bytových domů v ústí nad Labem nebo třeba vlastníky bytů na Praze 3? Pro nás to není problém. Data zajistíme? a k tomu přidáme chytrou mapovou aplikaci, ve které můžete nemovitosti i jejich vlastníky různě filtrovat a třídit. Až si podklady pro hromadnou rozesilku hezky, moderně a bez celu připravíte, samotnou rozesilku vám samozřejmě rádi také zajistíme. A teď už zpět k našemu rozhovoru. A teď vezmeme ten optimální případ, to znamená, byl to klasický prodej, rozhodli se, cena byla stanovena správně, pozůstalí řeknou, jo, my s tím nemáme problém, pojďme to dokončit. A teď co se vlastně musí stát? Musí dojít k projednání toho celého dědictví, já nevím, ten půl rok nebo rok, a až to dědictví bude vlastně jako dořešené, tak se změní vlastníci a musí se dělat nový kupní smlouvy, nebo jako v průběhu toho notář může při souhlasu těch dědiců jako říct, já to podepíšu za vás. Jsem like, jo, já to jako... Uh, chápu. Uh... Všichni dědicové a dědic rovná se osoba, která byla poučena o dědickém právu a dědic si neodmítla. Uh -huh. To je pro nás dědic. Uh -huh. Takže všichni dědicové vykonávají běžnou zprávu. Nemovitost, všechno běžnou zprávu pozůstal. Pozust... Uh -huh. uh -huh. To znamená, že běžná zpráva není zcizování. není zcizení uh -huh. té nemovitosti. Nicméně soud, respektive notář, Může dát k cizení nemovitosti souhlas. Průklu, Za předpokladu, že v průběhu dějinského řízení. Mm -hmm. Takže to je zajímavé. Takže existuje ta cesta, pokud jsou všichni ve shodě, prostě byla uzavřená smlouva, protože to jako sledují nás realitní makléři. Já věřím tomu, mm -hmm. tom, že takových případů se stanou jako stovky může, může ročně, stát, ano, nebo jako, že prostě každý na to narazí, že se to prostě stalo. Všechny strany můžou být v souladu. Jo, nebudu tady do toho tahat, že někdo byl ještě nezletilý a patrovnický soud to, to nechci do toho zabíhat, ale jako obecně to znamená, když někdo umře, jsou podepsané smlouvy, notář může, vlastně nemusí čekat na ukončení toho dědického řízení, ale v tom průběhu jako může dát souhlas k tomu. Přesně protože... tak, přesně tak. Za mě super, aspoň jsem si s tom trošku udělal jako pořádek. Uh, máme tady uh, zjištění, kdo jsou dědicové, co takové uh, vydědění. <laughs> Asi také velké téma. A, a běžné téma. Běžné téma. Běžné téma. Bohužel, uh, rodiče se, se běžně uh, domnívají, že, že děti nejsou hodny toho, aby, aby po něj děděli majetek. Um, netroufám hodnotit si ty to důvody k tomu, jen. nicméně uh, vidění znamená, že, že ten. Kdo vyděďuje, musí mít k tomu vidění důvod, zákonný důvod. Těch důvodů není, není tolik, ale dá se říct, že ta, ta zákonná úprava je tak široká, že, že si každý ten svůj důvod najde a, a, a vyděďuje své potomky. Je to běžné. Co se zase ke mně doneslo jako z praxe? že. Se často rodiče snaží třeba vydědit uh, nějakého nezbedného syna nebo dceru, mm. uh, odkáží všechno někomu jinému nebo třeba druhému z dětí. Mm. Mm. A často se ten důvod třeba uvede, že se nechovali hezky a podobně, a že nenavštěvovali, já nevím, co všechno, prostě ty důvody má každý jiný. Ale že v momentě, kdy se taková věc stane, tak je poměrně jako nebo neříkám, že je jednoduché, ale že lze, že ten opomenutý dědic vlastně napadne to dědictví nebo tuhle tu závěť a často může uspět právě díky tomu, že on ten mrtvý už se úplně nemůže jako bránit a nemůže jako dávat žádné, nějaké důkazy, co se vlastně dělo. A že pokud tam vysloveně není jako odsouzený ten člověk za to, že ho nevím, týral nebo napadl a podobně, že to často ty dědicové můžou prostě vyhrát ty opomenutí. Můžou, můžou, máte pravdu. Ono taky záleží, jestli byla sepsaná pouze uh, uh, prohlášení o vidění, anebo současně s tím prohlášením o viděním byla sepsaná i závěť. Mm -hmm. Pokud byla sepsaná závěť, a, a zůstavitel odkázal veškerý svůj majetek jiné osobě. A zároveň viděl svého, svého potomka, protože o něj neprojevoval zájem, jaký by jako potomek projevovat měl, což je mimochodem ten, ten široký důvod, mm -hmm. zákonný důvod vidění. Což je hodně široký. široký, Co to je zájem jako. Subjektivní. <laughs> Subjektivní. Uh, nicméně uh, lze to napadnout. A trufám si říct, že že spoustu těch vděděných potomků bývají s tím s tím napadnutím úspěšní. Protože se běžně děje, že, že uh, ti rodiče, ten, ten, ten rodič, ten zůstavitel toho, toho potomka zapudil. Neměl zájem on. Jo. Proč by měl zájem ten nepomenutelný? Hmm. Že to nikdy není jednostranná záležitost. Tak, je to, více hmm. je to dvoustranná záležitost. A, a, Takže se dějou tyhle ty věci, asi je potřeba na ně nahlížet jako individuálně, ale je to těžké asi tyhle ty tak, věci. Tak, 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 Když tam pak asi vyslýcháte ty lidi a teď asi taky slyšíte spoustu těch životních příběhů, tak taky asi jako... Uh, jednak, jednak je slyším u, u sepisů těch prohlášení o vidění a jednak je pak slyším od, z druhé strany, od těch a, a slyším asi. Vlastně dva... Chápu, jako notář vlastně stojíte... Dvě verze jednoho příběhu. Dvě verze jednoho příběhu. Dobře, já bych asi téma dědictví uzavřel. Moc děkuji za tohleto objasnění. A protože jste notář, tak mám tady jako jedno veliké téma, které si myslím bude zajímat jako spoustu lidí, kteří nás poslouchají. Mm -hmm. A to je nájemní bydlení. Máme spoustu investorů, kteří řeší nájmy, nájemní bydlení. A jedna velká otázka je, jak se zbavit, a teď to záměrně řeknu, nájemníka. Neřeknu zatím ten důvod, protože asi o tom dnes, teďka tady bude řeč, ale Časté dotazy investorů na všech fórech a hmm. na všech akcích jsou vždycky: Můžu sepsat notářský zápis přímo vykonatelností na to, že když ten člověk něco nesplní, tak ho mohu vyhodit. A otevřel bych tady asi téma jako, že neplacení, to je asi to nejčastější, to znamená, ten člověk mě neplatí, já ho chci vyhodit. A, no, A vlastně to je jako hlavní téma když tak o tom přemýšlím, protože já vím asi, jaká je už správná odpověď, my jsme se tady o tom trošku bavili. Takže jako můžu? A, a odpověď a je ano, můžete. Nicméně můžete toho, respektive já můžu sepsat notářský zápis s nájemníkem a, jen s, a s dohodou o přímé vykonatelnosti, jen v případě, že je uzavřená smlouva na dobu určitou. Uh -huh. A a to vyklizení a předání té nemovitosti je po skončení toho nájemního vztahu. Hmm. Takže to, my už jsme to tady trošku diskutovali s ostatními, takže uh, vím, že to je tak asi rok, dva stará záležitost, že vyšlo nějaké usnesení nejvyššího soudu. Přesně tak. A tam byl právě ten problém, že v momentě, kdy mám uzavřenou nájemní smlouvu na dobu neurčitou a ten člověk mě vlastně jako přestane platit, tak si s notářským zápisem nepomůžu. Ne. Pokud budu mít nota uh, pardon, nájemní smlouvu, a notářský zápis na rok, a ten člověk mě přestane platit druhý měsíc? Musíte počkat. Musím počkat. Mhm. Ale existuje prostě ta varianta, mám-li na dobu určitou nájemní smlouvu, musí ta nájemní smlouva být sepsaná ve formě notářského zápisu, nebo nemusí? Nebo prostě si udělám nájemní smlouvu a pak jde nájemník se mnou k notáři. Ne, vy, vy máte nájemníka nájemní smlouvu, kterou jste si zepsali sami a, a přijdete za notářem a notář vám vypracuje dohodu uh, se svolení k vykonatelnosti. Mm -hmm. Ale v té nájemní smlouvě musí být určena lhůta, nájemní lhůta a notář uh, se píše vyklizení té nemovitosti, respektive tu dohodu se svolení k vyklizení té nemovitosti až po skončení té lhůty. Uhum. A pak je to samozřejmě jako exekučně vykonatelný titul, to znamená, může jít za exekutorem a ten může konat. Ano, a ten bude vyklízet. Uhum. Což samozřejmě tam jsou asi nějaké lhuty, a, ale to už je v dikci exekutoru, ano, takže do toho ano, bych nezas, ano. nezasahoval. Dobře, vzali jsme to hodně hopem, tohleto téma, ono je poměrně široké, ale já si myslím, že se tady jako otvírá nějakým způsobem ta cesta, jak si alespoň trošku pojistit nějaké to ty, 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 ta největší rizika toho, že se prostě toho nájemníka pak nemohou zbavit. Určitě, já si to myslím. Já si myslím, že že v době, kdy ten, ten, vy ten nájemní vztah začínáte, tak je nejlepší čas na to, to toho, toho nájemníka přitáhnout k notáři, a to dobré slovo, smysl přitáhnout, mm -hmm. a, a podepsat s ním notářský zápis mm -hmm. dohodu o příjmu vykonatelnosti v zásadě on nemá důvod nepodepsat, protože pokud má čisté svědomí, tak, tak rád podepíše a, a zároveň ví, že mu nic z podobu toho nájemního vztahu nehrozí. Jo, jako je to to fér, pokud já budu všechno dodržovat, tak ji to klidně podepíšu, protože vím, že mě nic nehrozí. A pokud nedodržím to, co jsem slíbil, tak mě tam hrozí to, že mě někdo může vystěhovat. Dobře, uteklo rok, všichni jsme v pohodě, on všechno splnil, podepíšu dodatek k nájemní smlouvě, na další rok? Nový notářský zápis? Nový notářský zápis, bohužel. Jasně. Ale je to logický, prostě Notářský zápis sleduje jenom ten časový test toho jednoho roku a pokud já si udělám Přesně nějakou tak. dohodu o prodloužení, tak, tak nemůžu chtít, aby ten notářský zápis to To je jediné uskalé. Hm. Jasně, takže pro uh, lidi, kteří pronajímají na severu nemovitosti za 5, 6, 7 tisíc měsíčně pronájmu, to bude trošku komplikace, protože notářský zápis nevím, kolik stojí. Dneska 5, 7 tisíc tisíc korun, tak budou trošku v jiném gardu, než když podepisuju pronájem bytu v Praze za 30 tisíc měsíčně. Myslím, v tom poměru těch nákladů, kolik zaplatím za to, abych měl trošku to klidnější spaní. Ale možná, že na tom severu to právě ten smysl dává. Větší. No, no, určitě, určitě, to, ale je to potom na každém investorovi, aby si rozhodl, protože zase je to velké téma, že jo. V Praze. Nebo v míst, v lokalitách, kde máte velký přetlak zájemců o pronájem, tak si můžete vybírat, hmm. že má dobrou práci, že má historii, že nemá exekuce, že nemá insolvence. Což ale třeba i u vás v tom ústí je těžší, ale i tito investoři s tím dokáží pracovat. To znamená, může být ten největší, protože zase spousta lidí říká, že i člověk v insolvenci nebo i s exekucemi prostě taky potřebuje bydlet. Často jsou to jako dobrý nájemníci, i dlouholetí, ale nějakou tu jistotu tam ten investor prostě bude Přesně, chtít. Tak. Třeba i minimálně na to první období, třeba toho jednoho roku, tak jak se říká, na tu zkoušku. Přesně tak, ale, ale vracejí se. Klienti se vracejí s, s žádostmi o sepsání a dohod se svolení konatelnosti na vyklizení. Hmm. Takže děje se to. No, asi si jsou schopni spočítat ty náklady a, a ten ušlý zisk, který by, který by přišel, hmm. kdyby se. Se X let soudili o, o vyklizení té nemovitosti. Máte nějakou praxi, jestli je to třeba časté u, e, i u cizinců? To znamená, cizinec může také podepsat? No, může. Prostě to, kdokoliv. Kdy, kdokoliv. S platným tady... dokladem totožnosti. Platný doklad totožnosti, nájemní smlouvu, přijdu k vám, vy mě uděláte notářský zápis. Samozřejmě, že já sepisu notářský zápisy a všichni notáři sepisují notářský zápisy v češtině. To znamená, že ten cizinec musí ovládat český jazyk, uh -huh. slovem i písmem, uh -huh. pokud neovládá, je třeba tlumočník. Uh -huh. Takže musí mít tlumočníka, ano. který uh, mu to překládá, ano. ale podepisuje stejně ten notářský zápis v češtině. Podepisuje ho v češtině, ale podepisuje ho i ten tlumočník. Uh -huh. A to... Tlumočník, oficiální tlumočník. Oficiální tlumočník. Aho, to je Karel, on nebude no, ne. bude tady překládat. Ano. A je to jako požadavek, vlastně jako podmínka? To znamená, vy jako vy je ověříte, to... jestli ten člověk tomu rozumí, nebo prostě pokud tady nežije díl, jak já nevím, rok, dva, tři, tak jako jak se hodnotí, možná zabíhám do detailu, ale jak se vlastně jako hodnotí to, jestli ten člověk je dostatečně jazykově vybaven na to, aby pochopil notářský zápis? Nevím, jak kolegové, ale já, já si troufám říct, že já poznám člověka, který dělá, před, před, dělá že čte. A nečte a nerozumí tomu. <laughs> a minimálně se snažím pokládám na začátku pár otázek a čekám, jasně. čekám pár odpovědí. Pokud je nedostanu, pak ty člověk nerozumí a bohužel je třeba tlumočník. Mm, taky jsme řešili x notářský zápisu, takže to vím jasně. Jste si vědomí, chápete tohle, že prostě ten notář vlastně jako se se mnou snaží vždycky projít vlastně všechny ty věci, nejenom se mnou, ale i s tím druhým člověkem, protože ty lidi jsou často motivovaní tím, já to potřebuji, já to podepíšu, ale zase vaším úkolem je, aby ty lidi věděli, co přesně podepisuje. Aby přesně tak, rozuměli. my jsme nestraní. Mm. A my musíme být straně, to znamená, ne ten, kdo nás objednává, ten je náš klient, ale oba jste naši klienti. To znamená, já musím chránit zájmy obou a práva obou. Já vám moc krát děkuji za váš čas. Pro mě to bylo obrovský přínosný, protože, jak říkám, to dědictví vždycky člověk řeší tak, jako když se k tomu někde dostane. A u těch nemovitostí je to fakt taky velké téma třeba i právě to, uh, ty nemovitosti, které jako neproběhly tím dědickým řízením, to jsem taky netušil. A ono chápu díky té historii a to, že ty, ty katastry taky vždycky nefungovaly tak, jak fungují dneska, tak je to, si myslím, v dnešní době těch případů bude jako méně a méně. Ano, ano, zaplať pámu. <laughs> zaplať pro nás. Pro nás <laughs> I pro vás, pro notáře, <laughs> i pro investory a ano, pro lidi, kteří se věnují. Já vám moc krát děkuji za váš čas. Vás poprosím, pokud máte na pana notáře nějaké otázky, můžete je dát třeba pod video. A já poprosím, jestli byste třeba pár dní na ty otázky reagoval, pokud nějaké budou. No a pokud se vám video líbilo, poprosím nebo vyzvám, abyste nám dali odběr like a budu se těšit u nějakého dalších rozhovoru. Děkuji vám. Já také děkuji.